Zdar! Jsem easy. Jak už jste si dneska z názvu přečetli, tak tady mám zase balíček, takový menší unboxing. A jak vidíte, tak je to balíček z Blindboxu a objednala jsem si jeden ten jejich výhodný balíček, nebo tak nějak se to jmenovalo na jejich e-shopu, a my si dneska podíváme, jak to teda vypadá. Beru si moje oblíbené kámošky nůžky, mají nějakou moc silnou izolepu, která mi tam nechce pustit, což je správně, aspoň to drží. Ha, že by, jo, je to dobrý. Koukejte na to, jsou tam bublinky, což je super. Hodně bublinek. A máme tady mystery boxík rovnou takhle zabalený. Myslela jsem, že to bude nějaká krabička, ale víte jak. Máme tady záložku, blind box, je tady doby a hry. Máme tady konečně Funko Pop figurku, vím, že jste dlouho na ní čekali. Konečně nějaký unboxing easy dělá, jojo. Máme tady krásného Grindelwalda, který ho nemám. Někteří si z vás asi říkají, easy, ale ty už ho máš. Ne, nemám. Měla jsem ho jenom v tom Movie Moments, jak tam byl s tím testrálem, a ten jsem darovala Adamovi. Takže teďkon máme tady krásného Grindelwalda, kterého si můžeme vytáhnout z krabičky a uvidíme, jak ten chlapec bude vypadat. Jo, ten má takovou zvláštní kůži, jako kdyby tam měl spoustu pupínků. Koukejte, tak teď mi máhle spadnul. Zase, nech toho. Jedno oko má teda bílý, jedno černý, proto ho tam asi blbě vidíte. Ale vypadá dobře a ta hůlka je taky skvělá, bezovka. Myslím, že se jim docela povedlo, takže se teďkon přidá k ostatním do mojí fantasticko-zvířatický sbírky. Dalo by se to tak říct. Ten je dobrý. Má pěknou zelenou vestičku, tak trochu mi připomíná Tomáše z Potrfanu. Proč asi? Další, co tu máme, tak je samozřejmě samolepka Luny, kterou jsem slíbila Adamovi, takže Potrmámo, máš jí tady, protože já, jak vidíte, tak jí mám tady za sebou. Byla by škoda jí tady mít jen tak zavřenou někde v krabici. Takže Adame, můžeš se na ní těšit, už mi nebudeš muset závidět. Teď tady konečně máme věcičku, kvůli které jsem tenhle ten balíček objednávala. Ano, správně, nebylo to kvůli tomu Grindelwaldovi, i když bych jako ráda, ale bylo to kvůli tomuhle nádhernému Ronaldovi, který je ve fanfurpálovém a vypadá zatraceně dobře. Ano, je tohleto taky figurka od Funka, ale je to z kolekce Rock Candy. Možná jste už u mě viděli, že mám Bellatrix, Hermionu, Ronalda, ale s prašivkou. A pak to mám, myslím, že Lenku Láskorádovou a ještě nikoho, ale teď si nespomenu. Možná, že Harryho. Jak už jsem říkala, tak tady je vždycky krásný, že máte ten plast takhle z obou stran, jak to u některých popek taky udělali. Teď mi zrovna teda nenapadá, u kterých. Jo, u těch patronů je to třeba udělané. Bože, dneska je to všechno hrozně jako úplně tip-top, že mi to nespadne, jako že to chytím. Dobrý, krasavec. Tak tohle je můj nový Ronaldík, který, wow. Z druhé strany je taky skvěle udělaný, má tam číslo 2, jak moc víte. Ronald taky hrál fanfrpál. Víte za jakou pozici? Můžete mi to napsat dolů do komentářů, schválně, jestli to víte. Vypadá to skvěle, to koště je dobře udělaný. On normálně chuť mu ho sebrat z té ruky. Nejde to. Ale je krásný. Máme tady ještě jednu věcičku v tomhletom mystery boxíku, nebo výhodném boxíku. Já nevím, jak to jinak nazvat. A je to právě misterka. Mám ji tady v ruce. A jak vy víte, tak já už jsem misterky rozbalovala asi milionkrát. A mám skoro celou sérii. Tady je máme na druhé straně. A chybí mi jenom Rarach a jezerní bytost. Tady to je docela lehoučký. Bylo by super, kdyby v tom ten Rarášek byl. Ale podle toho, jak je to těžký, tak já bych to typovala možná na testrála. Což asi nebude dobrý, ale podíváme se do toho. Hlavně, ať v tom není nikdo s kloboukem. To by bylo špatný. Co myslíte, že v tom bude? V téhleté misterce. Sváni mi to napište dolů do komentářů. Jestli to uhádnete.
Jo, byla bych hrozně ráda, kdyby tam byla ta jezerní bytost, anebo ta ranach, ale moc tomu nedávám. Protože, jak tady zezadu té krabičky je, tak zrovna ranach i jezerní bytost jsou 1:72, že byste tuhle tu figurku mohli najít. Takže, jdeme na to. Otvírám. Jej. To mi normálně klepou ruce. A máme tady takhle pytlíček. Fakt je tam někdo s kloboukem. Jestli to bude Ronald, tak já nevím. Máme tady Hermionu. Tada. Jo, nejsem nadšená, protože tady tu Hermionku jsem vytáhla už asi tak 5x přibližně. Zase někdo s kloboukem, to se ani nedá pořádně prodat, protože už to každý má, hlavně tady ty všechny tři, Ron, Hermiona i Harry, tak právě jsou pořád všude možně po bazarech a nikdo nemůže sehnat ty zvířátka. Kdyby to byl aspoň ten testrál, toho bych rovnou střelila. Jo, jo, tak máme tady další Hermionu. V tomhletom boxíku teda byla Hermiona, jako mystery boxík, mystery minis, pak Rock Candy Ron Weasley, samolepka a támhle Grindelwald. To bylo všechno, stálo to 599 korun, myslím, že tam ještě nějaký boxíky byly, takže pokud chcete, můžete se tam mrknout, nemusíte. Není sponzorovaný, nedostala jsem ten box, zaplatila jsem si ho, takže abyste zase neměli nějaký šílený povídání tady takhle dole v komentářích. Bohužel, mám Hermionu, ale kdyby ji chtěl někdo vyměnit za něco jiného, můžete mi napsat, protože se tomu určitě nebráním. Moc krát vám děkuju, že jste se dneska dívali na video, doufám, že se vám unboxing líbil, bylo to zase trošku něco jiného, než jsem poslední době točila, protože unboxing nebyl už hodně dlouho, takovejhle normální klasický. Jsem ráda, že jste se dneska na video dívali, jestli se vám líbilo, můžete hodit like. Jestli mi ještě neodebíráte, hoďte mi tam i odběr, protože až bude 5000 odběratelů, tak natočím video další díl ze série Bez klobouku. Tentokrát to bude, co mi YouTube vzal, co mi dal, nějaký povídáníčko zase, co vy máte rádi. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Jiu, tady je trošku ťuklej, ale to nevadí, jinak je to dobrý. Ten roh je taky v pytli. Jejda.